Ahoj, štěňátkům jsou 2 týdny, takže já nevím, jestli to ukážou. Pojď sem, miláčku. Nejenom, že jsou stále teda tluščí a tluščí, ale už koukaj, budeš na mě koukat. Co? Budeš na mě koukat? Jo, ale, no jo, no jo, tak. No ale k tomu patří vlastně první manikúra a první odčervení, takže si ukážem, jak to probíhá. Takže nechtíky. Drápky vlastně. Takhle postříháme. Ano. Ano, panička ti dala pusu a máš od odtěnky maček. No. Tak. Vidíte, že krásně držej. Tak, trošku zapilujem. Je to hlavně ochrana maminky, aby jí nedrápaly do mléčné žlázy. Tak. Tak, pojď, brouku. Pojď, brouku. Tak. Tak. A máme na drápečky ostříhaný. Tak. No, vydrž to, chlape. Tak a to je největší pejsek. Si myslím, že bude mít skoro 2 kila. Zkusíme zvážit. Broučku. Přesně 2 kila. Tak, má přesně 2 kila. A odčervuju přípravkem Procox. Tak, podíváme se, kolik na 2 kila. Tak, 1,1 ml. Je to se takhle vezme. Promícháme. Tak, odčervuju Procoxem, protože je to přípravek, který bere i kokcidie. Tak a takhle do pusinky. Ano, tak. A spapáno. A tím je vlastně teď odčervený. Má za sebou první odčervení, ani to nebolelo, ani vlastně o tom nevěděl. Takže může zase pokračovat ve spánku. Teď se mi tady probudila naše princezna. Růže mezi trním. No, co, která taky kouká. Která už kouká taky na svět. Ta si myslím, že bude mít tak kilo a půl. Tak ne, víc. 700 kg. Tak, má 700 kg. Tak a nejdřív ostříháme tlapinky. No.
Vidíte, štěňátkům to vůbec nevadí. Já jsem si teda pro jistotu vzala brýle, abych viděla, kde končí, vlastně se to stříhá tak, kde končí vlastně drápeček a začíná lůžko. Tak abych na ně viděla, tak jsem si vzala brýle. Samozřejmě ve dvou se to dělá líp. Slečno, viď? Ve dvou se to dělá líp, ano. Ale my si poradíme i takhle. Jo, ono to není vidět samozřejmě asi na té kameře, ale tady vidím prostě růžový lůžko a pak drápek. Takže tak, abych ho nestříhla, musím to vzít pod tím růžovým lůžkem. Jo, ten drápek je bílej a tady to je růžový. Zase nezbytnou úpravu, aby jsme mamku neškrábali. Hlavně u těch předních. Tak. No, vidíš to? No krásný, šikulka. Tak a zase se podívám. 1,7 kg, tady 1,7 a 0,9 ml. Takže zase natáhnu. Tak. Pojď, princezno. Ještě patláníčko. Takže se nám to. Když ho podrbeme takhle pod krčkem, tak vlastně vyvoláme polikací reflex a to ještě nějak nám to spolkne. Tak, no jo, nám se chce spinkat. Nám se chce spinkat, viď, no. Tak, no jo, tak. A poslední pán nahlejí. Tak, pan modrý. No, taky už máme drápečky velký a očička otevřená. No. Zvážíme nejdřív. Bude mít podle mě tak jako ta holčička. Tak. Počkat. Ten má 800 kg. Tak. Máme hlad. Tak. No pane, jo. Ty drápky vlastně takhle budu průběžně upravovat.
aby jsme je neměli přerostlý. Stříhám je i dospělým psům, takže i dospělým se drápky upravují, aby jim nepřerostly. A šiši, tak. Tak, zase kubík. Tak. Pojď, broučku. No jo. No, jsou to pucíci. Jsou to fakt pořízci, viď? Jste pořízci, kde máme mámu? Zavoláme mámu? Zavoláme mámu. Tak, mámu už máme tady. Tak, no jo, to víš, tak počkej, tak se pojď volízat, jestli chceš. No, my jsme ho odčervovali, veď, no. Tak si, běž. Běž si tady. Tak. Zacucni to. Jinak s prvním odčervením štěňátek odčervujeme i maminu. Protože to odčervení je teda strašně důležitý v tom, že vlastně matka, přestože teda já mám ve zvyku feny odčervovat ještě těsně před porodem panakurem, takže 3 dny po sobě, nějaký 58., 59. a 60. den březosti, podle hmotnosti, jí dávám panakur. Tak ji odčervuju teda i s prvním odčervením štěňátek. A opět teda asi zvolím panakur, ač teda panakur se dává v 3denních intervalech, 3 dny po sobě, tak bere větší škálu červů než třeba Drontal nebo ježišmarja, no jiný odčervovák, já si teď na žádnej Cestal třeba. No, ale zase tyhle ty odčervovací preparáty neberou ty kokcidie, jo, to bere jenom ten Procox, takže z toho důvodu já to střídám a příště teda štěňátka budu odčervovat jiným odčervovákem, nebude to Procoxem, protože teď jsem zvolila Procox. Teda teď si si počurala bráchu, ale pěkně teda. No a nemáme tu vlhčený kapesníčky, tak mamko, je to na tobě. No, vlhčený kapesníčky tu nejsou, no. No, takže vlastně ty odčervovací preparáty já střídám. A stejně tak to doporučuji i novým majitelům, aby je střídali, protože aby se vyhubili, nebo respektive to štěně se odčervilo důkladně proti všem červům. Každý ten preparát má trošku jinou účinnou látku a je fajn, když se to teda střídá, aby tam náhodou něco nezůstalo. Což může samozřejmě, pokud to štěně má nějakého parazita střevního, tak to může vyvolat průjmy. Takže proto já jsem v tomhletom takhle důsledná. A to odčervování vlastně teď budeme provádět každý 2 týdny až do odběru štěňátek a noví majitelé v tom budou pokračovat až do 3 měsíců věku. A pak ve 3 měsících začnou odčervovat po měsíci a jinak dospělého psa odčervuju po 3 měsících. Tam, kde je sám jediný pes, tak asi stačí i po tom půl roce. Jinak samozřejmě úplně nejlepší je neočervovat naslepo a dělat koprologické vyšetření, což dneska dělá asi i běžná veterinární ordinace. A tím pádem nemusíte měnit preparáty a očervujete přímo,
tím, co se v té stolici našlo, a pokud se tam nenajde nic, tak se neodčervuje. Ale to koprologické vyšetření se musí, na to koprologické vyšetření se musí ten trus odebírat aspoň 3 dny po sobě, minimálně. A uchovávat v ložnici, ne, v lednici. A pak ho odnesete k veterináři a on provede vyšetření a řekne vám, jestli tam něco našel nebo ne, a podle toho vám dá ten preparát. Což je samozřejmě ta nejlepší varianta. U těch štěňátek tam se to dělá z toho důvodu, že vlastně matka, přestože je odčervená, tak ve štěněčím mlíce předává štěňatům zárodky třeba škrkavek. Takže se takhle preventivně odčervujou i bez toho koprologického vyšetření. Já to ještě dělám tak, že když štěňátka od nás odcházejí, tak jim to koprologické vyšetření udělám, abych věděla, že jsou prostý červu, ale přesto teda i tím majitelům říkám, ať ještě si doma přeodčerví, protože opravdu střevní parazité můžou být důvodem vleklých průjmů. Takže z toho důvodu si na to dáváme fakt pozor a myslím si, že i pro vás to bude fajn, abyste zamezili, když si berete štěňátko, průjmům. No a takže teda dneska jsme udělali takovou úplně první péči. Vlastně poprvé se setkali s tím, že jsme je odčervili, že jsme je upravili drápečky, takovou tu první manikúru. No a uvidíme další teda odčervení, nás čeká za další 2 týdny, takže ve 4 týdnech budeme odčervovat. No, asi se tím s váma loučím a mějte se krásně a sledujte nás. Tak ahoj. Co? Ahoj, řekneš? No jo.